Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači. Vítejte při poslechu našeho rádia, za kterého vás zdravím a přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech v dalších hodinách. Dnes k nám do Svobodného vysílače přijala pozvání Lucie Šafránková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku. Lucko, vítej po čase u nás. Krásný dobrý večer vám i posluchačům. Lucko, ty se věnuješ velkou měrou otázkám ohledně sociální politiky, jak jsem zmínil, si místo předsedkyní sněmovního výboru pro sociální politiku, ale vedle celostátní úrovně různých pozměňovacích návrhů, vyhlášek a tak dále, vyvíjíš četné aktivity hlavně po celé republice individuálně, protože sociální politika nabízí širokou škálu možností. A jednou z takovýchto možností jsou dětské domovy, které navštěvuješ v České republice v současné době nebo aktuálně v České republice 144 dětských domovů nebo dětských domovů se školou. Dalších 141 zařízení pak tvoří diagnostické a výchovné ústavy, sem jsou na návrh sociálně právní ochrany dětí a po následném rozhodnutí soudu umísťované děti s podezřením nebo už s potvrzením nějaké formy trestné činnosti. V ústavní péči v České republice je podle statistik zhruba 24 tisíce dětí. Vraťme se ale zpátky ke klasickým dětským domovům, kam se dostávají děti, o které se nemá aktuálně kdo postarat a byly již vyčerpané všechny možnosti náhradní rodinné péče. Zkusme si říct, jak staré bývají děti v takových domovech? Co si měla možnost zaznamenat, protože často se jedná o děti starší 10 let, ale bývá tam zastoupeno i hodně mladších dětí v dětských domovech, které si navštívila. Zrovna podle tvých zkušeností samozřejmě nebudeme činit nějaké paušální celostátní měřítko, protože to samozřejmě na to určitě existují nějaké statistiky, ale co si ty měla možnost s čím se setkat? Tak já bych to vzala nejprve tak, že bych řekla, že jsem navštívila jednak výchovný ústav v Boleticích nad Labem s podvýborem pro náhradní výchovnou péči, což je vlastně takové místo, kde končí většina dětských násilníků, včetně vrahů, různých narkomanů. Je to vlastně místo pro děti, které je se školou, které jsou školou povinné a mají extrémní poruchy chování. Dál jsem navštívila úplně klasický dětský domov, který má kapacitu 24 míst, ten je tady u nás v Brně. Děti tam jsou rozdělovány do 3 rodinných skupin, ta každá skupina obývá zhruba jeden byt a byty jsou různě barevně rozlišené, jsou prostorově členěné a je to podobné vlastně běžné bytové jednotce. Součástí každé takovéhle bytové jednotky je i zázemí pro vychovatele, kde vlastně ti vychovatelé mají svůj prostor, ale převážně jsou neustále vlastně s dětmi. Děti můžou taky, když je přijdou navštívit rodiče, se s nimi potkávat na zahradě nebo můžou s nimi chodit úplně ven mimo běžný dětský domov, pokud tam není nějaké zvláštní opatření a jsou vlastně tam umisťováni vždycky na základě soudního rozhodnutí. Ty vychovatelé tam děti sledují, přehodnocují jejich stav a všecko ohledně nich dokumentují. Vlastně každý ten vychovatel s každým dítětem pracuje individuálně, každému dítěti vypracovává jeho individuální plán rozvoje osobnosti toho dítěte a navrhuje další výchovné postupy. Ale vlastně v tomhle klasickém dětském domově jsou opravdu děti, které byly odebrány, ať už na základě toho, že se o nich rodiče nemohli starat, nebo byly v podmínkách takových, že ty rodiče nebyly dostatečně sociálně zabezpečení, měly problémy s bydlením, měly problémy s financemi, ale najdeme tam i děti od různých narkomanů, ale těch je tam skutečně minimum. Tak je vidět, že si skutečně vybíráš velmi těžké oříšky, které navštěvuješ právě tyto dětské domovy, ale děti jsou často odebírané z rodin právě kolem těch 10 let. Podle statistik 70% dětí v domovech jsou právě děti nad 10 let. Jaké jsou nebo jaké bývají ty důvody, proč jsou děti odebírané z rodin umísťované do domovů? Co je tou nejčastější příčinou, pokud bys mohla nějakým způsobem specifikovat to, co ty víš a co znáš, čím jsi se setkala? Tak příčiny jsou opravdu různé, je jich mnoho, já už jsem tady některé zmiňovala, ale na druhou stranu jsou to opravdu, ty děti se odebírají opravdu až v případě, kdy není jiná možnost, protože pokud je nějaké podezření, ať už ve škole, že dítě přestalo chodit do školy nebo do školky, nebo že je tam nějaké podezření napadnutí od sousedů a podobně, tak okamžitě tam jde sociální pracovník, spojí se s tou rodinou, udělá vlastně rozbor té situace a na základě toho se rozhodne, jak bude postupovat dál. Ale to dítě se odebírá opravdu až v situaci, která je natolik kritická.
Když se nejprve budeme věnovat dětem, co jsi se dozvěděla, co tě udivilo, překvapilo, ohromilo nebo rozčarovalo třeba v rámci podmínek v dětských domovech, co bylo třeba zlepšit, protože vždycky je třeba situaci znát a ověřovat si ji právě od těch, kterých se to bezprostředně týká nebo nejvíce týká, což jsou právě samotné děti. Tak co to bylo, co tě zaujalo, co ti nejvíce třeba utkvělo v paměti v rámci těch všech dětských domovů, které si postupně navštívila? Tak když se vrátím sem do Brna, do toho klasického dětského domova, tak tam jsem měla tu možnost setkat se přímo se samotnými dětmi a bylo to hrozně fajn a milé setkání, byly strašně moc bezprostřední, hned si mě oblíbili, hráli jsme si spolu chviličku a ty děti začaly říkat, jak se jim tam žije, co je tam fajn, s kým se kamarádí, s kým se naopak nekamarádí a z čeho mají strach. Tady na tom, tady vlastně do toho dětského domova jsem byla pozvána přímo vedením, protože tam měli takový specifický případ, kdy právě do jejich dětského domova byla umístěna holčička s vážnými psychiatrickými problémy a bohužel to vygradovalo tak, že napadala ostatní děti, napadala vychovatela. Té holčičce bylo zhruba 10 let a neustále ji převážili na různé psychiatrické oddělení, ale zpátky potom ji vraceli zpátky do toho dětského domova. A ty malé děti, které měly zhruba od 4 do těch 10 let, nebo i starší, tam vlastně mají kolem 15-16 let, tak ty z té holčičky měly opravdu vážný strach. Dokonce se mě i ptali, jestli se znova zpátky ta holčička vrátí, nebo co s ní bude, že nechcou, protože je tam napadá, že je srazila třeba na futra od dveří a mají prostě z té holčičky hrozně velké obavy. Takže na téhle situaci jsem začala pracovat, oslovila jsem OSPOD v Brně, kde jsem vlastně se poptala o téhle situaci, jak to bude nadále fungovat, protože i pro tu malou holčičku, která bohužel má takové to vážné extrémní poruchy chování, tak není dobré, aby takto měnila často místo. Potřebuje mít zázemí, potřebuje mít prostor, ve kterém zůstane, ve kterém bude vyrůstat, a ne, aby vlastně jí pořád pendlovala z místa na místo. Určitě. Když ohlédneme od právě této holčičky, co by individuální dítě, zkusíme se zaměřit právě na, řekněme, všeobecnější rovinu ohledně dětského kolektivu jako takového. Ty jsi se samozřejmě setkala s věcmi, o kterých jsi hovořila, které naopak shledáváš jako třeba pozitivní v přístupu k těmto dětem, nebo které i samotné děti kvitovaly s nadšením, s čím byly třeba spokojené, pokud je samozřejmě v těchto podmínkách vůbec možné hovořit o nějaké spokojenosti. Co to bylo třeba? Tak já musím říct, že samozřejmě každé dítě je individuální, každé dítě sebou nese už nějaké následky a pozůstatky, různá traumata z toho, co už zažilo třeba ve své původní rodině. Ale když jsem je navštívila, tak tam panovala moc velice přátelská atmosféra. Bylo to hodně optimistické a pozitivní. Ty děti se mi zdály spokojené, protože měly tam ty svoje tety, svoje strejdy, se kterými se vídali. Hráli si v těch svých malých bytečkách. Zkrátka nepůsobilo tam na mě nic, co by bylo takové jako negativního charakteru, i když samozřejmě dětský domov, když si to představíme, nikdo z nás by jsme tam nechtěli vyrůstat. Každý jsme vděční za svoji rodinu, ale bohužel ne všichni mají takovéto štěstí, ale podmínky pro ně jsou tam nastavené v tomto konkrétním dětském domově velice dobře. Ty jsi se zmínila právě o těch rodinách, protože u dětí jsou často patrné modely, které si přinášejí právě z rodin, od kterých byly odebrány, takže tu probíhá určitá forma násilí, urovnávání vztahů asi trošku jinak, než bychom si představovali. Měla jsi pocit, že se chovají nebo fungují nějak jinak, třeba podle ředitele dětského domova v Dolních Počernicích v Praze, Martina Mělničky. Je tu patrné, řekněme, více křiku, vulgarit, alkoholových excesů. O tom se ne vždy příjemně mluví, ale je to prostě realita. Neměli bychom předtím utíkat nebo zavírat oči, hovořit o tom tak nějak mlhavě, nekonkrétně, protože já sám nemám rád vůbec rád nějaké nekonkrétní debaty. Takže měla jsi ty třeba pocit, že tam něco podobného probíhá v nějaké větší míře? Budeme-li hovořit samozřejmě o jiném dětském domově, diagnostickém ústavu, nikoli o tom brněnském, ale právě o tom prvním, kam jsou umístěvány právě tyto specifické případy? Tak je to opravdu rozdílné, protože například v těch Boleticích, jak jsem už říkala, tak tam opravdu končí většina dětských násilníků, vrahů, různých narkomanů a podobně, takže tam je úplně jiný režim než v klasickém dětském domově. Samozřejmě moje návštěva
abych mohla utvořit opravdu objektivní názor, by nesměla trvat jeden den, ale musela by být opravdu delší, měla bych tam být třeba týden nebo měsíc s těmi dětmi. Pak se dá určitě vypozorovat hodně takovýchto věcí, ale za tak krátkou dobu to bohužel nejde. Takže já jsem si tam vlastně prošla pracovištěm, prošla jsem si jejich pokojíky, tím, jak tam žijou, jaký mají režim. A je to skutečně jiné od klasického dětského domova, protože samozřejmě takovéto děti, kterým je třeba 13, 15 let, což jsou vlastně vesměs samý kluci, tak už tam jsou za nějaký trestný čin, za který by normálně dospělý člověk už byl bohužel zavřen do žaláře. Ano, rozumím. Jak by si hodnotila, že jsou děti z domovů zvyklé na kolektiv? Do jaké míry je tmelí? Protože přece jenom, když vyrůstají ve skupině mnoha dětí vrstevníků, to může tvořit také dost podstatnou bariéru v přechodu nebo začleňování do reálného života, kdy najednou zjistí, že přijdou do prázdného bytu, nemají si s kým popovídat, není tam takový ten přirozený šum, kolektiv, na který jsou oni zvyklé, takže i tento aspekt může představovat dost výraznou bariéru v tom přechodu, čili jak moc jsou zvyklé na kolektiv? Jsou hodně komunikativní nebo spíš, řekněme, uzavřenější, introvertnější v přístupu k cizím lidem, kteří tam třeba přijdou, třeba jako ty si říkala, že byly samozřejmě velmi sdílné, přátelské, bylo to tak všude? Tak samozřejmě není to tak všude, třeba v těch Boleticích, tak tam je to o tom, že jsme navštívili různé chlapce, kteří zrovna procházeli nějakou detoxikací, byli po drogách a podobně, takže ti vnímali ten svět úplně jinak a na druhou stranu byli většinou na samotce, protože se z toho museli vyspat, museli se z toho nějakým způsobem dostat, byla jim podávána nějaká léčba, kterou tam mají nastolenou. Ale co se týká těch klasických dětí, které jsou umisťovány do klasických dětských domovů, tak tam jsem nezaznamenala nic takového, že by byly špatně rozdělené do těch dětských skupin. Bylo to podle mě zcela v pořádku, děti spolu vycházely, naopak si spolu hrály. Ale zase říkám, je to na základě jedné krátké návštěvy, protože tak, aby člověk mohl odhalit, jak to ve skutečnosti u nich funguje, tak bych tam musela strávit mnohem více času. Ano, samozřejmě vycházíme pouze z toho, co ti oni sdělili, anebo co si vypozorovali během tvých krátkých návštěv. To je samozřejmě. Samozřejmě nechceme žádné paušální soudy o celostátním nějakém měřítku, jak to chodí asi ve zhruba většině těch dětských domovů. Ale pokud se vrátíme právě k těm klasickým modelům dětských domovů, mě zaujalo právě ohledně toho režimu, který jsi zmínila, který panuje samozřejmě odlišně podle začlenění nebo ukotvení toho dětského domova. Zdali je to, řekněme, nějaký diagnostický ústav nebo klasický typ dětského domova. Děti jsou vedené k co největší samostatnosti, řekněme. Napadá mě, do jaké míry si mohou určovat vlastní řád, myslím, učit se sami, kdy chtějí, určovat si třeba sami večerku, kdy chtějí jít spát, samozřejmě pokud nevyrušují ostatní, nebo zase až tak taková benevolence tu neprobíhá. Přece jenom pravidla v tomto ohledu jsou striktnější, přísnější, jak se tam vůbec vyžaduje dodržování pravidel, protože zase příliš velké lpění na pravidlech by tu samostatnost potom při přechodu toho reálného života znemožňovalo. Děti by byly prostě zvyklé, že jim někdo něco nadiktuje neustále, přikáže, rozkáže a potom, když by si měli něco určit sami, tak by z toho byly vedle, byly by ztracené. Tak jak to tam probíhá v tomto směru v rámci těch režimů? Tak samozřejmě musíme rozlišit, jak je dítě staré. To je základ. Pravidla si myslím, že mají, nebo měly by mít děti i v klasických rodinách, a stejně tak je tomu i v těch dětských domovech, protože samozřejmě nejde úplně, když tam máte třeba 20 dětí, tak nejde určitě udělat tak, že jedno dítě si rozmyslí, že nechce jet na výlet a všichni ostatní pojedou. Tak to by mohlo být potom takovou nějakým způsobem nějakou komplikací, ale samozřejmě pokud je dítě nemocné nebo z nějakých vážných důvodů nechce s dětmi na výlet, tak vždycky je to o té individuální domově. Na mě to působí tak, že ti vychovatelé se snaží těm dětem vyjít maximálně vstříc, kolikrát ten vztah mezi tím vychovatelem nebo vychovatelkou a tím dítětem je na úrovni opravdu takové té hodné tety, kde vlastně to dítě vidí vzor v těch svých vychovatelích, a což je na jednu stranu správné. Oni vlastně žijí, jak jsem říkala, v těch bytech, které jsou zhruba ve velikosti 4+1, mají tam svou kuchyňku, chodí se nakupovat, o víkendech si společně vaří, takže se připravují i na takovéhle běžné aktivity, které jsou
v klasických rodinách a ten dětský domov samozřejmě nemůže nikdy nahradit jejich vlastní rodiče, nemůže nahradit klasickou rodinu. To si myslím, že je zcela nereálné. Ale na druhou stranu se těm hodnotám a těm tradicím té rodiny snaží velice dobře přiblížit. A dneska už je to úplně o něčem jiném, nebo ty dětské domovy jsou o něčem jiném, než byly třeba před 20-30 lety. Ano, aby si nikdo nepředstavoval nějaké mříže za okny a podobně, žaláře, tak to určitě nefunguje. Tak to určitě není, mříže povoleny vůbec nejsou. Ano, ano. Já bych si tě ještě zeptal, jaký máš pocit, že je personální zajištění vychovatelů v poměru k počtům dětí v domovech? Je aktuálně málo těch vychovatelů, kteří se tím pádem nemohou více věnovat individuálně potřebám dětí. Bylo by třeba posílit personál, což jde samozřejmě velmi obtížně. Jak je to tady? Ty jsi se zmiňovala, že se často chovají k těm dětem individuálně, že na ně mají čas. To znamená, to pokrytí v rámci personálního zajištění je dostatečné tady, myslíš? Samozřejmě záleží jak kde. Někde jako všude mají problémy s tím, že mají nedostatek vychovatelů nebo vychovatelek. Někde to je naopak, že mají stabilní vychovatele. Já si myslím, že toto povolání, když někdo dělá, tak musí být na to opravdu založený, musí to tak cítit, že to tak chce, protože svým způsobem je to poslání. Tyto lidé vlastně předávají nějaké hodnoty, tradice do života dalších dětí a strašně moc záleží na tom, jakým způsobem je budou posouvat. Takže není to vždycky optimální a jednoduché najít takovéto správné vychovatele, když to řeknu v uvozovkách, ale samozřejmě je to místo od místa. Někde ty problémy jsou větší, je sehnat, někde naopak mají stabilní, kteří už tam pracují 10, 20, 30, 40 let. Od roku 2002 platí zákon číslo 109 o výkonu ústavní výchovy, podle kterého mají být v dětských domovech už pouze rodinné skupiny po 6 až 8 dětech. Počet dětí tak umožňuje řešit výchovu způsobem blízkým rodinnému prostředí. Přesně o čem jsi mluvila. To znamená, tam to probíhá tak, že děcka si sama nakupují, vaří, uklízí, perou nebo žehlí. Prostě není to typ instituce, kde by dostávala jakýsi full service bez nějakého svého vlastního přičinění. Tam to funguje tímto způsobem v podstatě ve všech těch klasických typech dětských domovů. Mluvu, tak to. Ano, ano, přesně takhle to tak funguje. A je to správné, a se mi to líbí, ty děti odmluvají stejně jak v klasických rodinách, že se jim třeba něco nechce, něco je naopak baví, že se přetahují, třeba uvaření, to si myslím, že je věc, která baví skoro opravdu všechny děti. A jedna taková perlička, když jsem se bavila s vedoucí vychovatelkou, co třeba si nejčastěji děti kupují za kapesné, tak je to neuvěřitelné, ale kolikrát jdou do nějakého obchodu a koupí si tam čínskou polívku. Z čeho myslíš, že to pramení ze snadnosti té přípravy pro konzumaci, nebo z čeho myslíš, že to pramení právě čínská polívka? Tak ono je to svým způsobem taky určitý druh vaření a myslím si, že pro to dítě je to takové fajn, když to zalije tou horkou vodou a najednou mu z toho vyroste jídlo, které si může sníst a sám si ho udělal. Takže je to taková perlička, ale velice se mi to líbilo. Já myslím, že to máme poměrně společné s těmi dětmi občas tedy. Ale podle statistik ministerstva školství opustí ročně zařízení ústavní výchovy kolem tisícovky mladých lidí. Jaké jsou jejich představy třeba o životě, práci, povinnostech, co je v životě čeká, jaký jsi si vytvořila úsudek z toho, co ti děti sdělili, co o života očekávají, pokud vůbec si, jak si zavedla rozhovor v tomto směru nebo na toto téma? Tak to je různé, samozřejmě, protože bavila jsem se s těmi menšími dětmi. Ty jejich představy jsou opravdu od popeláře, po lékaře, po herečky a podobně. Ale myslím si, že potom v tom pozdějším věku ta realita bude úplně jiná. Vyberou si nějaký typ studia, který by chtěli vystudovat, ale samozřejmě odchod potom z toho dětského domova pro ně není vůbec jednoduchý. Oni dostanou nějakou finanční částku, kterou mají do začátku, ale samozřejmě ta finanční částka je pro ně v tu chvíli astronomická a teď co s tím? Samozřejmě ty dětské domovy, ty vychovatele, kteří se o ně celý život starali, tak se jim snaží nějakým způsobem pomoct, ale není to vždy úplně jednoduché, takže tady potom nastává situace, že opravdu to dítě se ocitne samo a ne vždy se s tím dokáže velice dobře vyrovnat. Na druhou stranu, pokud to dítě studuje, tak až do 26. roku věku může na základě dohody dál bydlet v tom daném dětském domově, než dokončí úspěšně svoje studia. A třeba konkrétně tady v tom dětském domově v Brně, tak ty děti, které se rozhodly, že studia využijí, tak ho vždycky dokončili úspěšně.
Ohledně právě studia dětí z dětských domovech, anebo jakým způsobem potom přecházejí do reálného běžného života, jaké překážky je potom čekají, tomu se vrátíme ještě po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek, a naším dnešním hostem je poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Lucie Šafránková. Krásný večer, příjemný poslech, po písničce pokračujeme dál. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju hezký večer, stále jste naladěni na Svobodném vysílači CS, jehož dnešním hostem je poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Lucie Šafránková. My pokračujeme dále v našem povídání o dětech v dětských domovech, protože mnoho z těch, kteří opustí dětské domovy, jsou předem odsouzeni k páchání trestné činnosti. Čím myslíš, že je to způsobené? Je situace v dětských domovech tak neutěšená, že děti přirozeně inklinují k těmto negativním společenským jevům, protože ty statistiky jsou poměrně výmluvné, což nekoresponduje s tím, co jsi řekla, že tam je poměrně přátelské prostředí, nehovoříme-li o těch boleticích a tak dalších diagnostických ústavech, kde je to celkem pochopitelné, jaké typy dětí jsou tam umístěvané, ale hovoříme-li o těch klasických typech dětských domovů, možná ty statistiky jsou také tvořené z toho celkového koláče, nikoli rozdělené na ty klasické dětské domovy a diagnostické ústavy, výchovné ústavy, což potom navozuje takový optický dojem, že právě ta trestná činnost je páchaná i u dětí, které dříve pobývaly právě v těch klasických typech dětských domovů, to já nevím. Tak samozřejmě ty statistiky jsou opravdu neúprosné a je to vlastně způsobené tím, že opravdu to dítě má nějaký druh zázemí, má každý měsíc kapesné, které tomu dítěti přidělováno, a najednou přijde ten střet s tím reálným životem, což ne mnoho dětí dokáže potom unést, ne mnoho dětí ví, kam se potom může obrátit, i když tyhle informace všechny děti dostávají při tom, když opouští ten dětský domov, a jak říkám, ty vychovatelé se jim snaží pomoci, snaží se jim najít bydlení, nějaké startovací byty, cokoliv, úplně pro ně dělají maximum ve valné většině případů, co jsem takto odpozorovala, ale opravdu ten střet s tou realitou, to, že už za sebou nemají ten dětský domov, ty dveře, tak je to opravdu potom pro ně, pro mnoho dětí složité. Často se i vrátí, že se s nimi třeba 10-15 let jejich původní rodina vůbec nekontaktovala, ale ve chvíli, kdy to dítě opouští právě dětský domov, tak jeho rodina ho začne kontaktovat v tu chvíli, protože on dostane určitý obnos peněz, ano, vlastně ano, na ten začátek. Ty peníze z něho vytáhnou, když to řeknu úplně laicky a otevřeně, utratí ho za buď to alkohol, nějaké drogy, nebo si nakoupí nějaké zboží, koupí si kolikrát velkou televizi a peníze najednou neexistují. A to dítě se potom ocitá na ulici, protože jeho rodina, která o něj tolik let zájem vůbec nejevila, nebo mu jednou ročně poslala pohled na Vánoce, tak tu chvíli ho zase opouští a potom právě vzniká tato komplikovaná situace. Kdo myslíš, že má ty děti na jejich dospělost připravit? Stát nebo nějaké neziskové organizace, bez ohledu na náš skepticismus ohledně politických neziskovek, což tvoří jenom část samozřejmě toho koláče neziskových organizací, ale v tomto případě je zapojení neziskovek zdravým signálem v utváření vývoje dětí nebo jejich pozitivního směrování do dospělosti, myslíš? Myslím si, že určitě, že každá instituce, cokoliv, co poskytuje pomoc a jakýkoliv druh zázemí tomu dítěti, tak je tady nutné a je to potřebné, ať už kvůli tomu dalšímu navazování, pokud to dítě má se svou rodinou, se svou původní rodinou, tak tam je taky potřeba nějaký nestranný názor. Takže určitě všichni, co dokáží v této branži pracovat, všichni, co by do toho chtěli cokoliv přinést, tak jsou tady potřební. Ať je to nezisková organizace, ať je to stát, anebo ať je to jeho klasická rodina. Tak všichni by tomu dítěti měli pomoct, protože ten život už tak neměl vůbec lehký. Ty jsi se samozřejmě, jak jsi zmínila, kromě dětí bavila i s pracovníky dětského domova nebo dětských domovů. Jak jsou z jejich pozice zaměstnanců děti připravované k tomu přechodu z ústavní péče do jejich vlastního samostatného života? Pořádají se nějaké workshopy pro děti třeba od 16 do 21 let? Nebo jak to probíhá, co jsi se dozvěděla? Na co myslíš, že je třeba, aby se děti z dětských domovů zaměřovaly především, protože těch témat je celá škála, celá řada, od nevím, práce přes finanční gramotnost až po bydlení, vztahy nebo komunikace. V čem podle tebe děti výrazně zaostávají nebo pokulhávají? Co je třeba u nich zlepšovat, pokud se tam nějaké workshopy tohoto typu realizují?
Takže jinak by to měly, být kurzy finanční gramotnosti, kde by ty děti se měly hlavně naučit, jak zacházet s financemi, protože to je jedna z věcí, se kterou se jako první setkají. Měly by vlastně být seznámeny s tím, kde si můžou najít bydlení, kde si můžou najít práci, kde o práci můžou žádat, jak napsat životopis. Ale berme taky v potaz to, že děti chodí do klasických základních škol, potom chodí na střední školu a i v rámci vzdělávání, tak si myslím, že dneska školy tyto věci poskytují, takže se s nimi určitě setkávají. A individuálně, protože třeba v těch klasických dětských domovech sice je kapacita různá, ale vždycky na tu kapacitu, na ten počet dětí je určitý počet vychovatelů a těch dětí, které se dostávají do toho věku 18-19 let, zase není mnoho, takže tam si myslím, že i ten vychovatel se velice tomu dítěti věnuje a tyto informace s ním individuálně probírá a individuálně s ním pracuje a seznamuje ho s tím, jak to bude potom, až opustí právě brány toho dětského domova. Mě teď napadlo v souvislosti s tím asociačně čistě, jak třeba děti přistupují k internetu, komunikují běžně na internetu, mají volnost v tom používat internet, kdykoliv se jim zamane, anebo mají nějaký řád, který je ve využívání sítě nějakým způsobem výrazně limituje? Tak na tuto otázku ti asi úplně nedokážu odpovědět. S tím jsem se tam nesetkala. Vím, že děti tam běžně mají mobily, pokud potřebují, mají i počítače. Nemyslím si, že by to bylo nějakým způsobem omezováno, ale že je to spíš opravdu dělané tak jako v klasické rodině, že dítě má nějaký řád, nějaké povinnosti a pokud potřebuje internet ke vzdělávání nebo chce si na internetu chviličku hrát, tak určitě není problém. Zase je to o té domluvě, o tom, jak je nastavený ten řád v těch dětských domovech. Rozumím. Zkusme se teď lehce ještě zaměřit na studium dětí. Chtějí děcka z domovů hodně studovat, vzdělávat se, získat nějakou vyšší profesi, vyšší kvalifikaci, anebo studium představuje něco, co je zas tak až příliš neláká, myslím, vyšší vzdělání? Tak je to hodně individuální samozřejmě. Záleží na tom dítěti, z jaké rodiny bylo odebráno, jak bylo staré, když bylo odebráno. A to všechno se potom odvíjí na pozdější možnosti vzdělávání. Ty děti musíme si uvědomit, že opravdu ne vždy za sebou mají opravdu lehkou situaci. Já jsem tady říkala, že jsou odebrány opravdu už v těch krajních případech, takže si to myslím všichni dovedeme velice dobře představit. A už toto si myslím, že je věc, která je ovlivňuje v tom, co budou do budoucna dělat. Ale najdou se mezi nimi děti, které prostě chtějí studovat, kteří tu snahu mají a ty dětské domovy v tom místě podporují a snaží se, aby to vzdělání měli. Takže mají asi nějakou motivaci, cíl, chuť nebo sílu něco takového zkoušet, identifikují se třeba snadno s tím, že by chtěli eventuálně zkusit studovat nějaký obor na vysoké škole, nebo by si třeba odhadovala, že to, co si měla ty možnost poznat samozřejmě, tak že to není zas tak až tak častým cílem, usilují spíš o to najít si nějakou dobře placenou práci, která se nemusí za každou cenu vázat s předchozím studiem vysoké školy například. Tak musíme si říct, jsou to děti, dětské představy jsou opravdu různé. Některé děti chtějí být opravdu těmi lékaři, některé děti chtějí být těmi popeláři, tak jak jsme chtěli být přesně my. A nemají zatím třeba vyjasněné ty představy. To si myslím, že přijde až kolem toho 15. 16. roku, kdy se opravdu musí rozhodnout, co půjdou studovat, kam půjdou studovat. A během toho života už se jim vlastně vyvíjí, co je víc baví. I vlastně u dětí z dětských domovů je jich tam plno nadaných, ať už hudebně, tak tanečně. Kolikrát tyto děti vyhrávají různé soutěže, oni navštěvují různé kroužky, takže je to fakt individuální dítě od dítěte. Zhruba třetina dětí z dětských domovů studuje na speciálních školách, dalších 72% studuje na učilištích, 25% jsou na středních školách, 2% na gymnáziích a 1,2% v roce 2017 podle statistiky studují na vysokých školách. Průzkum byl veden ve zhruba 60 dětských domovech v České republice, takže ten trend je jednoznačný, ale ten hnací motor jejich je prostě najít si práci, začít si vydělávat, mít svůj vlastní příjem, pokryt výlohy spojené s domácností, prostě takové ty běžné
věci. Děcka samozřejmě vědí, že z ústavní péče jednou budou muset odejít, že se jednou budou muset zařadit do toho běžného života, řešit věci, jako je bydlení, rodinný rozpočet, že jednou budou muset začít všechno řešit sami. Jak si říkala, nebude za zády jejich, za zády ten dětský domov. Mají třeba nějakého strašáka, čeho se nejvíce obávají, že nastane, že přijde, že budou muset řešit ty starší děti už. Tak oni to kolikrát takto neřeknou a určitě to neřeknou na setkání s člověkem, kterého vidí poprvé v životě. To samozřejmě rozebírají se svými vychovateli, rozebírají to se svými psychology, takže tyto informace úplně oni takhle nepodají na prvním setkání. Tam už musí mít člověk s nima vybudovaný nějaký vztah, ale dovedu si představit, že určitě mají obavy z toho, co s nimi bude, až se budou muset starat sami. Jsou potom některé děti, které si říkají, to je přece jednoduché, najdu si práci, najdu si bydlení, ale všichni moc dobře víme, jak to je obtížné, i když máme za sebou zázemí našich rodičů nebo prarodičů. Takže myslím si, že všichni si to dobře uvědomujeme a tyto děti tohle zázemí bohužel nemají a o to mají horší a těžší. Dost dětí, co jsem slyšel jednu reportáž v rádiu na nějakém veřejném právním kanále, už si teď přesně nevzpomínám na jakém, tak jsem slyšel jednu reportáž v rámci finanční gramotnosti, si i spoří děti a jsou to relativně vysoké částky a mnozí jsou na to i poměrně hrdí, že si dokázali našetřit takovou částku. Překvapuje tě to, protože to svědčí skutečně o nikoli o nereálnosti jejich uvažování ohledně startu do nového života. Přece jenom jsou docela i zodpovědné, co jsem právě měl možnost zaznamenat v té reportáži. Ano, tak vlastně každé dítě má každý měsíc své kapesné a záleží jenom na něm, jak s tím kapesným potom naloží. Takže některé děti opravdu dokáží naspořit potom velké částky, protože jídlo, základní potřeby, oblečení, všechno vlastně v rámci toho dětského domova oni mají zajištěné. Ale s čím vidím velký problém je ten, pokud dítě navštěvuje jeho původní rodina, tak mnohdy se bohužel stává takový bohužel nepříjemný fakt, že právě tady to kapesné od nich vytahuje, takže to dítě potom má větší problém něco našetřit. Ale samozřejmě i toto se snaží vychovatelé zamezit, i o tomhle se snaží s těmi dětmi mluvit, aby se to takto nedělo a snaží se je podporovat v tom, aby si peníze šetřili. Ano, ano, to jsem se chtěl právě zeptat, rovnou si mi na to odpověděla, že i ty dětské domovy samotné vytváří určitě preventivní nástroje těm dětem k tomu, aby nějakým způsobem mohli bránit těmto situacím, které je potom potkají v tom přechodu. Může se také stát, že dítě odejde do takzvaných domů na půl cesty, takže se dítě dovybaví peřinami, základním nádobím, základním oblečením. V praxi se také kupuje průkazka na MHD, městskou hromadnou dopravu na 3 měsíce. Myslíš, že jsou tyto domy na půl cesty vhodným nástrojem nebo mechanismem přechodu z té ústavní péče do reálného života? Myslím si, že určitě ano, protože v mnoha případech je to takové místo, kam to dítě může odejít, kde bude mít střechu nad hlavou a kde pořád je ve styku s někým, kdo mu poskytne základní informace, kdo ho odkáže na instituce, kam by si mělo jako první zajít, co by mělo jako první udělat. Takže to je určitě věc, která je důležitá a potřebná. Totiž málo se ví i, že kromě mentální výbavy dostávají mladí lidé při odchodu z ústavní péče také hmotnou výbavu nebo peníze, a to až do výše 25 tisíc korun, přesně o čem jsi mluvila, o té významné částce, která jim třeba připadá jako astronomická. Ten dětský domov by tedy měl posuzovat, do jakého prostředí se to dítě bude vracet, protože často se stává, a o tom si přesně mluvila, že se to dítě vrací zpět k rodičům, k biologickým rodičům, takže se asi posuzuje, zda má to dítě kde spát, jestli bude dál studovat nějakou školu, finanční situace těch rodičů. Bývají i takové případy, mluvili děti o tom, že půjdou zpátky třeba ke svým rodičům. Mně totiž jako napadá otázka ohledně tohoto, jestli jste se bavili třeba o tom, nebo jestli vychovatelé třeba ti sdělovali nějaké zkušenosti s dětmi, jaké vztahy mají děti ke svým biologickým rodičům a jaké ke svým pěstounským rodičům, u kterých třeba nějaký čas byli. Řešili jste to třeba nějak? Tak tady je bohužel takový paradox, že velké množství dětí, které je z nějakého důvodu závažného odebráno právě ze své klasické původní rodiny do ústavní výchovné péče nebo do pěstounské péče, tak pořád ty své rodiče miluje.
jsou to pro něho rodiče, pořád na ně čeká, že se kolikrát vrátí, že ho tam dlouhou dobu nenechají, ale opak je většinou v těchto případech pravdou, ty rodiče opravdu jim stačí, aby s ním jednou za rok poslali nějaký pohled, udržovali kontakt, potom tyto děti nemůžou být dány k adopci, pokud projeví původní rodina o dítě zájem, takže proto jsou právě v dětských domovech. A bohužel tyto rodiče potom opravdu předtím, než to dítě má odejít, tak velice často se s ním nakontaktují, najednou ho přijdou navštívit den předtím, než má dětský domov opustit a půjdeš k nám, naslibují mu, jak se budou šťastně žít a že všechno bylo jinak. A bohužel ty děti jsou v tomto slabé, nemůžeme se na ně zlobit, jsme jenom lidi a navíc oni jsou o to víc zranitelnější, že to jsou děti, které už za sebou mají ty špatné zkušenosti, zažili si opravdu mnoho negativních věcí, ale ať nejsme jenom u té negace, tak třeba v těch dětských domovech věřím, že zažijí i mnoho pozitivních událostí, mnoho pozitivních zážitků, tak jsou ale potom velice zranitelní a pokud ta rodina přijde a tyto informace, jak se o ně bude starat, jak všechno bude najednou dobré, tak oni tomu velice snadno podlehnou a s tou původní rodinou potom také odejdou. Samozřejmě, oni jsou takzvaně citově vypráhlé v tom dobrém slova smyslu, že hledají inklinci k někomu tu lásku, kterou jim nikdo neměl moc dát právě během toho jejich pobytu v dětském domově a teď mají pocit, že tu lásku jim právě ti rodiče dávají, že najednou se o ně chtějí starat. V souvislosti s tím, jak právě tito biologičtí rodiče z nich vytahují ty kapesné, jsou třeba vyškolení nějací speciální pracovníci, kteří zjišťují aktuální situace v biologických rodinách, pokud je samozřejmě ta situace vhodná, aby tam dítě po odchodu z domova mohlo přejít, ta rodina by jim spíš uškodila, to funguje třeba v dětském domově v Kurkyni nebo v Novém Strašecí nebo v Dubenci. Setkala jsi se s tím, považuješ to za vhodný nástroj zbližování nebo směřování dětí s jejich biologickými rodiči, protože ta situace tam je opravdu mnohdy nerozpoznatelná, zdá ta rodina se o ně stará, samozřejmě ta časová návaznost s tím, že má dítě odejít z dětského domova a najednou se o ně začnou starat, tak je tam ta situace celkem jasně identifikovatelná, proč právě v rámci tohoto času se o ně začínají starat, ale někdy tam může dojít k tomu, že ti rodiče opravdu mohou k tomu dítěti nějakým způsobem přistupovat jinak, když je dospělé a tak podobně. Ta situace mnohdy tam nelze rozpoznat, zda opravdu ten nějaké emoce nebo nějaká láska, náklonnost tomu potomkovi se třeba v těch rodičích probudí. Je vůbec něco takového možné, nebo to je opravdu z žánru sci-fi, to, co tady teď říkám? Tak samozřejmě možné to je, že ne všichni se asi do situace, ne všichni rodiče se do té situace, proč jim bylo dítě odebráno, dostalo úplně vlastní vinou. Můžou to být různé maminy samoživitelky, kde jejich partner jim bohužel nadělal nějaké velké dluhy. Opravdu do té situace je velice snadné se dostat a s tím souvisí potom různé finanční gramotnosti a podobně, ale co je důležité, je ten fakt, že bohužel dítěti ve chvíli, kdy je mu 18 let, se stává dospělým a sám se rozhodne, jestli tam půjde, nebo využije třeba ty domy na půli cesty, anebo dalších služeb, které vlastně stát nabízí. Já se tě ještě zeptám na závěr, než si dáme písničku ohledně dětských domovů, protože mě napadá otázka, jak se stavíš k tomu, že jsou dnes upřednostňované pěstounské rodiny naproti nebo na úkor dětských domovů, že se někdy dětské domovy líčí jako takové horší nebo lepší pojišťovny. Ano, to je něco podobného jako třeba ve školství, kdy se speciální školy pro handicapované děti také líčí jako nějaké komunistické ústavy, přičemž je právě dobrá ta integrace, to je to cool, to je to in a něco podobného třeba může být i s dětskými domovy. Jakoby narůstá podíl pěstounských rodin. Zkusme to nejprve hodnotit z toho mentálního hlediska, co je lepší pro dítě, co myslíš, proč vzniká takovýto trend většího podílu pěstounských rodin? Tak já si hlavně myslím, na začátek je důležité zdůraznit, já určitě nejsem proto, aby se dětské domovy rušily. Stejně tak nejsem proto, aby se rušily kojenecké ústavy. Každé dítě by mělo být řádně vyšetřené, s každým dítětem by měla být provedena historie, to, co to dítě zažilo, to, co prožilo. A na základě toho, na základě odborných posudků, by to dítě mělo být správně přerozdělováno. Což se mnohdy bohužel neděje. A potom vznikají takovéhle vlastně předsudky vůči jedné instituci nebo druhé instituci, ať už je to náhradní pěstounská péče krátkodobá nebo dlouhodobá, ať už to jsou dětské domovy, ať už to jsou kojenecké ústavy. Tak já bych tyto předsudky nechtěla, aby tady nějakým způsobem
způsobem vůči jedné skupině tady té péče vůbec vznikaly. Mělo by to být hlavně o tom, aby to dítě bylo správně zařazeno. Co se týká té náhradní pěstounské péče, tak sama osobně jsem jedny krátkodobé náhradní pěstouny navštívila. A kdybych mohla, tak bych v tu chvíli před nimi opravdu smekla klobouk. Ono si kolikrát možná mnoho lidí myslí, že to dělají hlavně proto, že za to mají jistý plat, že vůbec nic nedělají, že to je vlastně jednoduché starat se o dítě, ale ono to vůbec není pravda. Kolikrát vlastně nikdy ten krátkodobý pestoun neví, kdy mu zavolají, že si má přijet pro dítě. Je to všechno taková jakoby nárazovka. To dítě, které vlastně pochází opravdu ze strašných poměrů, tak najednou přijde do té normální rodiny, nemá základní návyky. Třeba dítě, které už by se mělo učit na nočník, tak bohužel to nezvládá. Nedokáže třeba ve 3 letech říct ani první slovo. Jo, takže s tím vším se vlastně ty náhradní pěstouni potýkají. A je to hlavně o tom, že věnují se opravdu jednomu konkrétnímu dítěti, kterému v tu chvíli poskytují přesně to, co potřebuje. Poskytují mu to nejdůležitější a to je ta láska. A to dítě po velmi krátké době se začne vyvíjet, začne se rozvíjet, začne komunikovat. A já jsem přesně právě, jak jsem říkala, byla u těchto krátkodobých náhradních pěstounů, kteří měli zrovna v péči 3- až 4letou holčičku. Byla odebrána od maminky, která bohužel byla závislá na drogách. Maminka samozřejmě o ní jevila zájem, ale jevila o ní zájem pouze tehdy, když náhradní pěstouni poskytli finance na to, aby za nima přijela. Bohužel prostě je to tak, je to opravdu, jsou to smutné případy a já bych naopak opravdu znova to opakuju, smekla klobouk před těmito lidmi, které tuhle tu činnost vykonávají, protože i pro ně samotné, pro ty dospěláky, je toto velice emotivní, když potom to dítě se vypiplají, vidí ho od prvních krůčků, vidí ho de facto od narození, zhruba třeba po roce, po 2, po 3, po 5 i ho najednou dávají třeba do adopce nebo se ho snaží umístit zpátky do původní rodiny, kde se podaří sehnat babička dítěte nebo teta, strýc a podobně. Takže pokud tam někdo projeví zájem, tak potom vlastně z té krátkodobé náhradní pěstounské péče přichází to dítě dál k adopci. Samozřejmě, možná já to vedu trošku, řekněme, technicky, protože s nadhledem v rámci i toho systému v Norsku, který se tam praktikuje, protože když se budeme soustředit na institut pěstounských rodin z pohledu jejich přehnaného prosazování a navyšování dávek od roku 2018, což ještě posiluje podezření, zda tu pomalu neprobíhá nastavování systému péče o děti podle právě norského systému juvenilní justice, protože pokud se budeme soustředit na finanční hledisko, opravdu teď technicky, opravdu to oproštíme od těch emocí, potom samozřejmě se k tomu dostaneme, ale na tomto systému profitují všechny zainteresované strany, tedy ti, kteří rozhodli o odebrání dětí, vydělávají pěstounské rodiny, které dostávají značné částky za každé dítě, které k sobě berou do péče, vydělávají agentury pro školení profesionálních pěstounů, vydělávají zprostředkovatelské agentury, vydělávají, já nevím, psychologové, vydělávají výchovní poradci, vydělávají někteří sociální pracovníci a hlavně vydělávají zainteresovaní advokáti nebo řekněme na obou stranách a nebo soudci, vydělávají také soudci, kteří se na těchto případech podílí. Jednoduše pěstounství se stává, řekněme, lukrativním biznesem s dětmi. Aspoň tak to mi to zvnějšku připadá. Nepřipadá ti, že se u nás plíživě zavádí tento systém, podobně třeba jako v Norsku, byť se to prosazuje samozřejmě jako pozitivní věc a ono to ve většině případech pozitivní věc je, protože ta láska přece jenom k tomu rozvíjení dítěte neodmyslitelně patří, než tedy je dítě potom přeřazeno k adopci v 5 letech, jak si o tom hovořila. Ale přece jenom, jestli to není nějaký nástup systému, který se tady potom bude postupně zakořeňovat v rámci juvenilní justice. Tak samozřejmě v určitých pohledech možná se ti to může zdát, že je to takto dramatické, ale já musím říct, že lidé, kteří se chtějí stát náhradními pěstouny, ať už krátkodobými nebo dlouhodobými, tak opravdu dlouhou dobu předtím, než se jimi stanou, procházejí různými vyšetřeními, ať už to jsou psychologické testy, ať už je to testy jejich zázemí, jaké mají a podobně.
A co se týká těch financí, tak opravdu ti krátkodobí pěstouni, když si to vezmeme, mají s tím dítětem službu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. To dítě je často opravdu v hrozném psychickém stavu. Navíc tomu dítěti musí nakoupit všechny věci, které dítě v tu chvíli potřebuje. Od hraček, přes oblečení, přes plínky, stravu. A to všechno z té částky platí. Takže když si tu částku, která je zhruba teďka, to opravdu to nechci říct, neřeknu to přesně, je třeba kolem nějakých 19 tisíc, tak si toto zkusme vydělit, kolik vyjde sazba na hodinu. Opravdu to musí dělat lidi, kteří mají lásku k těm dětem, kteří chtějí pomoct a nemůže to dělat kde kdo a nemůže to dělat každý. Tak a blížíme se k závěru tohoto téma, nebo respektive této části rozhovoru ohledně dětských domů. Zeptal bych se tě možná na takovou souhrnnou otázku. Je podle tebe systém péče v České republice propracovaný, podložený, zákon je ošetřený? Dbá se tu na většinu problémů, se kterými se děti v dětských domovech mohou setkat? Prostě ten systém podle tebe je kvalitní, samozřejmě z toho, co můžeš ty posoudit z tvé praxe, s čím jsi se osobně setkala. Samozřejmě nebudeme tu hodnotit kompletně celou legislativu. Na to by byly potřeba experti, kteří se podíleli na jejím tvoření a připomínkování a tak dále, ale jak by si to ty z tvých návštěv hodnotila? Je ten systém ústavní péče u nás dostatečný? Tak já si myslím, v určitých věcech ano, v určitých věcech ne. A v čem vidím zásadní problém, tak je právě přerozdělování dětí do právě ústavní péče anebo do té náhradní výchovné péče k náhradním pěstounům. Takže to si myslím, že je zásadní problém, který by se měl změnit, který by se měl řešit. A bohužel vždy je to o těch institucích, o zaneprázdnění OSPODů. A těch věcí kolem toho souvisí hodně, ale to si myslím, že by bylo opravdu na širší debatu a nevím, kolik máme přesně teďka času. Určitě o tom se můžeme pobavit třeba i někdy příště. A tu debatu rozšířit, já bych se možná ještě zaměřil na to, že by bylo třeba i dobré zainvestovat do nějaké psychologické podpory, aby si děti z domovů sebou nenesly takovéto trauma, aby pochopili, že to není jejich vina, že oni vyrůstali v těch dětských domovech, což sebou samozřejmě nese odloučení od rodiny, nezávisle na různých patologických jevech spojených se sociálním prostředím dané rodiny a tak dále. Cítíš třeba, že tohle by mohlo tvořit jakousi bariéru mezi dětmi z domovů a zbytkem populace, že se tento aspekt podceňuje, nebo bys v tomto směru nespatřovala zas až takový deficit? Tak samozřejmě v každém dětském domově je přítomný psycholog, jsou tam sociální pracovníci, někteří jsou etopedi. Tady vlastně těch skupin pracovníků je opravdu hodně a záleží vždycky vlastně na dítěti, co potřebuje. Je potřeba ho hlavně správně diagnostikovat, to, co si sebou nese, odhalit jeho traumata a následně s ním dále pracovat. A to si myslím, že by mělo být hodně individuální a mohlo by to potom přispět i k jeho návratu z dětského domova vlastně do klasického běžného života, toho, že si má najít práci, že si má najít bydlení a že má takto žít a takto je to správné. I když co je správné, nemůžeme určitě nikdo z nás vědět a nikomu diktovat. Ani Evropská unie nám nemůže učit, co je správné, i když se o to snaží, tedy velmi vydatně občas. Tvrdí Lucie Šafránková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku. Svobodný vysílač je vaším dnešním průvodcem, dělá vám společnost dnešní večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce se zaměříme třeba na neplatiče alimentů. S tímto se pojí některé návrhy, které jsou právě zaparkované, které se projednávají v poslanecké sněmovně. Po písničce pokračujeme dále, hezký večer. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, posloucháte stále Svobodný vysílač, který vás provází dnešní večer a jehož dnešním hostem je poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Lucie Šafránková. Jako další okruh se podíváme na jeden konkrétní bod jednání sněmovního výboru pro sociální politiku, a to neplatiče alimentů. Tento bod rezonoval v sociálním výboru ve všech posledních schůzích. Jedno ze zasedání sociálního výboru se uskutečnilo ve čtvrtek odpoledne 6. září 2018, samozřejmě ne jako jediné. Vy jste tady projednávali možnost, že by za neplatiče alimentů, že by poskytoval výživné na děti stát. A stát by potom tuto dlužnou částku vymáhal. Tohle známe i pod označením zálohované výživné. Vládní závazky, které formulovala jak ministryně práce Jana Maláčová ČSSD, tak i ministr spravedlnosti Jan Kněžínek, ano, jsou stanovit jasnější podmínky pro dosažení na toto zálohované výživné. V čem jsou ty podmínky zálohovaného výživného aktuálně nejasné, že je chce vláda jaksi zprůhlednit? Možná bychom měli začít i definicí, co to vlastně je zálohované výživné.
Tak vlastně jsou teďka ve sněmovně dva návrhy. Jeden návrh je od ČSSD a druhý návrh je, a to je náhradní výživné z pera KSČM. Když se zastavím u návrhu ČSSD, tak tam jde o to, aby v případě, kdy jeden z rodičů přestane platit výživné, tak vlastně toto placení výživného přebral tu zodpovědnost stát. Bohužel ale v tomto tisku není vůbec vyjasněno, jakým způsobem by vlastně ten stát vymáhal, protože stát má de facto stejné možnosti, jako má ten rodič samoživitel, nepostupuje jinak. Jediný rozdíl, který v tom je, on není úplně zanedbatelný, je zásadní, že stát má větší váhu, než je vlastně jakoby ten sám rodič samoživitel. Bohužel zde ale není vyjasněno, o jaké exekuci je řeč, zda se má na mysli exekuce, kterou vede žadatel proti povinnému, nebo exekuce, kterou někdy v budoucnu povede úřad práce proti osobě povinné hradit výživné, aby dosáhl zaplacení zálohového výživného. A v případě, že bude se jednat o exekuci, kterou vede žadatel proti povinnému, tak není vždycky žadatel schopný ovlivnit, zda bude exekuce pro nemajetnost zastavena či nikoli. A oprávněný takhle může vést exekuce bez vymožení jakýchkoliv prostředků od povinného a v zoufalé situaci, kdy se potom obrátí na úřad práce s žádostí o zálohované výživné, tak může být vlastně jeho výplata zastavena z důvodu, který nemůže nijak ovlivnit. Co je tady opravdu jakoby důležité zmínit, je ten fakt, že vlastně stát u tohoto tisku z pera ČSSD bude vlastně zastávat funkci toho rodiče, který neplatí to výživné, pouze do doby, než bude zastaveno jednání o tom, že prostě není stát schopný po povinném vlastně vybrat žádné výživné. Takže v tom případě, kdy potom soud určí, že nic nevybere, že je to nereálné, tak v tu chvíli nastane ten fakt, že je to zastaveno a rodič samoživitel dál nic nedostává. Co se potom týká návrhu z pera KSČM, tak tento návrh je ucelenější, je srozumitelnější, po obsahové stránce je víc jednoznačný. Vlastně tisk z pera ČSSD složitě řeší postavení úřadu práce a ten tisk od z pera komunistů je takovým návrhem normy psané z pohledu rodiče, kterému není právě výživné hrazeno. Větší otázkou ale, která v návrhu textu toho paragrafového znění není řešena, je podle mě alespoň takové kusé řešení, co se stane s pohledávkami, které takto přejdou na úřady práce. Vlastně ono je stanoveno a asi správně, že v rozsahu, v jakém je náhradní výživné vyplaceno, přechází potom pohledávka na úřad práce. A aby úřad práce měl následně zákonné zmocnění nějak s těmito pohledávkami nakládat, je ke zvážení, zda nestanovit, jakým způsobem bude úřad práce následně pohledávky potom vymáhat zpět, zda cestou daňové nebo celní exekuce nebo výkonu rozhodnutí exekutorem. Když se vrátím vůbec v problematice toho zálohového výživného, tak vidím tam velice reálný problém, který se dotýká velkého množství rodičů samoživitelů a těch důvodů tohoto problému je bohužel celá široká řada. Je to v dnešní době především úpadek rodiny. Je to dneska otevřeně prezentováno jako zastaralý společenský útvar, který nemá patřičnou podporu ze strany státu a druhým důvodem je často přehnaná výše výživného a v neposlední řadě je to samozřejmě slabá pozice těch, kteří se chtějí domáhat svých práv. No a ve finále, když toto všechno sečteme, tak vzniká a prohlubuje se další sociální problémy řady těchto matek, jehož největší obětí jsou právě ty nejzranitelnější a to jsou děti. My právě jsme v prvním čtení jako hnutí SPD podpořili oba dva tyto tisky do dalšího čtení
ale zároveň taky musíme jasně říct, že vlastně těmito tisky odstraňujeme pouze následek, ale nikoli v příčinu. My musíme hlavně začít řešit tu příčinu a je, co je důležité, aby bylo výsledkem naší práce, tak aby byla správná legislativní úprava, která nezbaví povinnosti těch, kteří neplatí výživné a nepřenese jejich potom další dluhy na stát. Musíme taky říct, že stát by měl rychleji, přísněji a úspěšněji vymáhat a na přechodnou dobu těm rodičům pomáhat. Pouze to pomůže vlastně řešit sociální krizi a přitom to nepřinese dluhy z neodpovědnosti na nás všechny. A právě k tomu bych se chtěl dostat, k těmto dluhům, protože my tady tedy máme návrh ČSSD, která odhaduje, že by stát ročně nenáhradním výživném vyplatil kolem 700 milionů korun a vymohl by potom až pětinu částky. No a Komunistická strana Čech a Moravy KSČM očekává v prvním roce dopady toho jejich návrhu do rozpočtu kolem miliardy korun. A potom by se podle nich snižovala částka tím, že by stát po neplatících výživného vymáhal. Existují ještě nějaké jiné nástroje nebo mechanismy, jak nenechat matky samoživitelky bez prostředků, bez toho, aniž by tak obrovské částky musel vynakládat stát a sanovat tím fakticky svou vlastní neschopnost ve tvrdých postizích jaksi neplatičů? Nebylo by náhodou na místě právě tvrdší represe, postihy těchto neplatičů, než všechno automaticky přesouvat na bedra státu? Tak ono už dneska prostředky jsou. Vlastně neplatiči jsou trestáni za to, že jednak už jim je, pokud neplatí, je jim sebrá například řidičský průkaz a pokud dál neplatí výživné, tak jsou dokonce potom odsouzeni k výkonu trestu. Takže to si myslím, že jsou opravdu závažné dopady pro neplatiče výživného, ale co by se mělo vždycky správně určit, je výše výživného na začátku. Měla by se správně posoudit situace dané rodiny a mělo by být správně určené právě výše výživného. Když to ještě shrnu tak, úplně do krátké věty, tak vlastně návrh z pera KSČM je de facto takzvaně, možná dá se říci, další sociální dávka. Když to ten návrh z pera ČSSD je vlastně dávka, která se sice má vymáhat, ale s největší pravděpodobností k tomu stejně nedojde, a potom v tom finále je ta dávka stejně zastavena. Takže je to opravdu krátkodobé a velice krátkozraké řešení. My se tady bavíme o návrzích ČSSD i KSČM, ale nepřijde ti, že oba ty návrhy řeší jenom dopady toho, co vznikne, ale že se tu nevytvářejí podmínky pro to, aby se vůbec předcházelo vzniku těchto situací. Proč o tom mluvím? Protože ministr spravedlnosti Jan Kněžínek, ano, mluví o možnosti, že by se rozvedení rodiče, kteří se na alimentech dohodli, nemuseli chodit k soudu, ale stačilo by jenom jaksi notářské ověření této dohody. Myslíš si, že by bez problémových rozvodech mohl notář ulevit opatrovnickým soudům, které by potom mohly o to efektivněji a rychleji rozhodovat v případech, ve kterých se právě rodiče o alimenty soudí? Tak samozřejmě je to také jedna z možností, ale jak už jsem říkala na začátku, tyto dva návrhy řeší pouze dopady, ale neřeší tu příčinu. A myslím si, že první zásadní věcí, která je ta příčina, je to, že je nesprávně stanovená výše výživného. To by měl být prostě fakt číslo jedna. A jak by stát tomuto mohl pomoci, tak je to, že by jsme měli podporovat tradiční rodinu, měli by jsme podporovat to, aby ta rodina byla fungující, aby se jí dobře žilo, měli by jsme podporovat to, aby rodiče pracovali, měli by jsme jim pomoct i v tom, aby například pokud mají děti, tak aby jsme jim dali slevu na dani ve výši 100% a tak dále a tak dále a tak dále. To znamená, že dnes je to tedy tak, že pokud by se i rodiče chtěli domluvit, dohodnout, tak ta dohoda se nedá bez opatrovnického soudu uplatnit. Bylo by určitým východiskem začít u nás uplatňovat takzvanou kochenskou praxi, což je jenom pro posluchače model jaksi interdisciplinární spolupráce profesí zapojených do řešení rodičovského konfliktu. Myslím, že rodiče by byli ochotnější dodržovat pravidla výživného, na kterých se oni sami domluví nebo dohodnou, spíš než kdyby jim to nějakým příkazem určil nějaký opatrovnický soud. Přece jenom. Tak možné to samozřejmě je, i když nejsem si tím v mnoha případech úplně jistá, že by toto pomohlo, ale mělo by se každopádně opravdu zvážit, jaké ty možnosti jsou placení výživného u povinného,
a jakým způsobem opravdu ještě zvýšit ty dopady na povinného, který neplatí výživné, aby bylo potom po něm více ještě vymáháno. I když myslím si, že ten nástroj toho, že pokud dlouhodobě neplatí výživné a výše dluhu je tam vysoká, takže potom nastupuje výkon trestu, takže to je už asi to velké maximum. Protože podle průzkumu Klubu svobodných matek chodí alimenty pravidelně jenom 56% matek s dětmi, tedy téměř polovina alimenty nedostává buď vůbec, anebo velmi nepravidelně. Spatřovala bys ten důvod slabou vymahatelností zákona, nebo slabými soudy, nebo je ten důvod spíše, řekněme, sociologický, společenský, nemůžeme to samozřejmě všechno svádět na rigidní dodržování práva, legislativy, zákonů, že? A tak dále, že prostě co si je v nepořádku s naší společností ohledně tradičních rodin, ohledně rodin jako takových. Tak hlavně bychom měli zvýšit informovanost právě k rodičům samoživitelům, protože oni to jsou sice převážně maminky, ale nesmíme zapomínat i na tatínky, který se mnohdy stávají rodičem samoživitelem. Tak bychom hlavně měli víc informovat právě rodiče samoživitele, jakým způsobem mohou dávky vymáhat. A tyto informace těmto rodičům často chybí. A právě potom nastupují různé organizace, kterým se tomuto právě věnují, pomáhají tam i správní ochranou, kde nabízejí právní pomoc. A to si myslím, že potom se v mnoha případech dá do pohybu, kde se potom dá vymoct aspoň nějaká částka, aby ten rodič samoživitel dostával. Posloucháte Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek, a naším dnešním hostem je poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Lucie Šafránková. Krásný večer, příjemný poslech, po píšničce pokračujeme dál. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, stále jste naladěni na Svobodném vysílači CS, jehož dnešním hostem je poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Lucie Šafránková. Pojďme se podívat na další téma, které tu máme, a to je proplácení náhrad výdělku v prvních třech dnech nemoci zrušením tzv. Karenční doby. To má být obnovené k polovině příštího roku 2019. Náhrada bude podle dohody ve výši 60% denního vyměřovacího základu. Sněmovna ve středu 30. října 2018 zamítla návrh SPD, aby stát proplácel zaměstnancům první tři dny nemocenské. A naopak vládní koalice hnutí ANO, ČSSD a KSČM prosadila, aby první tři dny nemocenské propláceli zaměstnancům přímo právě zaměstnavatelé. Tedy dojde k další zátěži pro živnostníky a malé a střední podnikatele. SPD se tedy během tohoto hlasování zdrželo. My si pamatujeme, samozřejmě, že v minulých vládách bylo proplácení prvních třech dnů nemocenské bez pardonu zrušené, třeba že v rámci tripartity k tomu měli odbory celkem pochopitelně značné výhrady. K jakým dohodám dochází teď, aby to opět nebyla jakási solo akce, aktuální vládní konfigurace, konstelace, koalice, a příští vláda by to opět zrušila, protože proti změnám je třeba Konfederace zaměstnavatelských a podnikatelských svazů. Jaká je tedy situace nyní v rámci zrušení karenční doby? Tak ohledně právě jednání té tripartity, tak jsme vedli nějaké rozhovory. Bohužel do dnešního dne nemám přesné stanovisko na tom, že by se tripartita dohodla. Což si myslím, že je jedna z věcí, která je špatně na celém systému. A jak jsi správně řekl, my jsme vlastně zrušení karenční doby v poslanecké sněmovně projednávali téměř celé dopoledne. Jednalo se o závěrečné třetí čtení tohoto návrhu zákona a jak si správně řekl, tak do dnešního dne tomu bylo tak, že zaměstnanec prvních třech dnech nedostával žádné finanční prostředky, což ale na druhou stranu mnohdy vedlo k tomu, že vlastně desítky tisíc lidí z existenčních důvodů nemocenskou vůbec raději nečerpali, chodili do práce i s nemocí, a což bohužel v dlouhodobé perspektivě taky potom vede k nevratnému zhoršení a poškození jejich zdravotního stavu. Vlastně vláda navrhovala, aby nově zaměstnanci dostávali v prvních třech dnech nemocenské 60% své průměrné mzdy s tím, že veškeré tyto prostředky by hradili zaměstnavatelé, kteří ovšem ale dneska platí zaměstnancům čtvrtý až 14. den jejich nemoci. Pro mnoho zaměstnavatelů je to ale
ale bohužel velmi zatěžující a navíc tento systém popírá základní logiku vlastně samotného pojištění. Protože když pojistník, zaměstnavatel, hradí zaměstnanci zároveň pravidelné zákonné sociální pojištění i pojistné plnění, což je vlastně výplata nemocenské. Já jsem potom předkládala takzvaný kompromisní pozměňovací návrh, který by spočíval v tom, že první 3 dny nemoci by platil zaměstnancům stát z prostředku vybraného sociálního pojištění, nikoli zaměstnavatel. A tímto vlastně pozměňovacím návrhu by tudíž vlastně zaměstnavatele nebyly více zatíženy žádnými dodatečnými náklady, které mohou být zejména pro drobné živnostníky a malé zaměstnavatele doslova likvidační nebo minimálně značně omezí jejich další rozvoj a taky mohou vést ke snižování mezd či propouštění zaměstnanců. Navíc zaměstnanci by měli v souladu s elementární spravedlností nemoc hrazenou již od prvního dne. No a pro soustavu vlastně veřejných rozpočtů by tato navrhovaná změna zejména v období současného ekonomického růstu neznamenala žádný významný problém, ale bohužel tento můj pozměňovací návrh byl zamítnut. Když si to rozdělíme jenom ve zkratce na zaměstnance a zaměstnavatele a jako první se podíváme právě na zaměstnance, tak jakým způsobem se snažíte ošetřit to, aby nedocházelo ke zneužívání tohoto mechanismu, což je hlavním argumentem kritiků a v mnoha případech pravdivým argumentem. Když jsme pár dní nemocní, tak většinou nejdeme k tomu doktorovi, kde bychom v čekárně chytli snad ještě něco horšího a raději to vyléčíme doma, ale tím pádem zase nemáme potvrzení od doktora, že jsme skutečně byli nemocní. No ale kdybychom zase k tomu doktorovi šli, tak by nám zase různí Kalouskové vyčítali, že nejenom, že jsme všechno prožrali v posledních 30 letech, ale že jsme národ simulantů, hypochondrů, k doktorovi si chodíme pokecat a tak dále, ale když tam nejdeme, tak zase zaměstnavatel nemá to potvrzení, že jsme byli skutečně nemocní a toho lékaře jsme byli. Tak jak to ošetřit? Tak v první řadě by se už měla zavést e-neschopenka, kde by vlastně okamžitě zaměstnavatel se dozvěděl, že jeho zaměstnanec je skutečně nemocný. Ale e-neschopenka je právě vázaná na návštěvu lékaře. Ano, přesně. To znamená, že když tam ten člověk nejde, tak mu to stejně nepomůže. Ano, pokud ale se vyléčí doma. V případě, že se léčí doma, nechce navštívit lékaře, tak bohužel to nejde nějak jinak ošetřit, než pokud firma nabízí dneska různé benefity. Jsou to zejména ty větší firmy, kde nabízejí formu různého zdravotního volna, nabízejí formu různých sick dayů, takže vlastně tam ty možnosti jsou. Horší je to u těch menších zaměstnavatelů, kteří mají třeba 5-10 zaměstnanců, jsou to různí řemeslníci, různé třeba například truhlářské firmy, kde prostě opravdu ty zakázky jim běží a myslím si, že jiným způsobem, než aby ten dotyčný navštívil skutečně toho lékaře, když mu něco je, tak jiný způsob skutečně není. Mně ještě napadá teď možné řešení třeba, co kdyby první 3 dny nemocenské neplatil ani stát, ani zaměstnavatele, ale nemocenskou by propláceli zdravotní pojišťovny, kterým odvádíme zdravotní pojištění. Nebylo by to logické i spravedlivé ze své úplně podstaty? Tak z podstaty logické je, aby to už jsem tady zmiňovala, toto právě hradil stát, neboli Česká správa sociálního zabezpečení, kam právě to nemocenské odchází a co za ně hradí vlastně zaměstnavatele. Takže to si myslím, že je víc logičtější. Koalice se také dohodla na tom, nebo na zrušení možnosti hlásit nemoc až 3 dny zpětně. Podle zaměstnavatelů toho někteří zaměstnanci zneužívali, když se zaměstnanec nedostaví nečekaně do práce a vysvětlení nemoci podá až za 3-4 dny. Tak to samozřejmě může zaměstnavateli zkomplikovat život zpomalení zakázek, případnými sankcemi za překročení dodacího termínu, což se samozřejmě zase zpětně promítne do platů zaměstnanců a tak dále a tak dále. Všechno se vším souvisí. Docházelo, myslíš, hodně k tomu, že zaměstnanci hlásili nemoc až po 3 dnech právě z tohoto důvodu? Tak hlavně právě, já už jsem tady zmiňovala e-neschopenku, kde vlastně ty zaměstnavatele se to dozvědí ve chvíli, kdy se e-neschopenka zavede okamžitě. Takže vlastně podají se žádost a hnedka vědí, jestli jejich zaměstnanec je skutečně nemocný, jestli byl u lékaře a všechno bude v pořádku. Takže k tomu to už by nadále docházet potom nemělo. Já bych se chtěl zeptat, jaký bude mít proplácení prvních 3 dnů nemoci dopad na velké společnosti a potom na drobné firmy, které zaměstnávají jenom několik zaměstnanců v řádu jednotky.
jednotek. Myslíš právě, že tyto malé firmy více souzní ve společném podnikání? Cítí takový ten podíl na tom, aby ta firmička profitovala, protože to na ně má přímý dopad než u nějaké velké anonymní společnosti, gigantické, nadnárodní, kde zaměstnanci necítí přílišnou soudržnost s prosperitou takové velké korporace, protože se to na jejich platu pramálo odrazí. Takže myslíš, že proplácení třídnů nemocenské utrpí spíš právě velké korporace, nadnárodní společnosti, řetězce, než právě ty drobné firmy, ve kterých jsou lidé přece jenom disciplinovanější, mají, řekněme, lepší pracovní kázeň s tou malou firmou, protože tam všichni znají a tak dále? Ono se to úplně nedá takto přesně určit. Ale bohužel se bojím jedné věci, která by mohla v tuto chvíli nastat. Je to ale opravdu jenom obava a já věřím, že k tomu nikdy nedojde, že teď ve chvíli, kdy vlastně bylo schválené, že i ty první 3 dny budou platit, hradit vlastně zaměstnanci zaměstnavatele, tak aby nedocházelo k tomu, že i nadále budou nemocní lidé chodit do práce, aby nedocházelo vlastně k nějakým výhruškám nebo k možnosti nějaké šikany, že třeba nastane situace, že budou mít nějakou zakázku, která samozřejmě každá zakázka má nějaký termín, které musí být vyhotovena, takže potom třeba firma dostává nějaké následné další sankce, tak aby toto nebylo přinášeno právě na ty klasické zaměstnance a z toho tak trošku plyne taková moje obava. Samozřejmě v těch větších firmách, kde mají stovky zaměstnanců, tam pokud onemocní 2-3 lidé, tak to si myslím, že to se celkem ztratí, ale u těch menších zaměstnavatelů by to mohlo být následně problém. A proto jsme navrhovali, aby ty první 3 dny byly hrazeny formou státu a pro vlastně klasické zaměstnavatele by se vůbec nic nezměnilo. A byl by to takový krásný kompromis. Ano, ty tu hovoříš právě o formě státu, který by měl nahrazovat ty první 3 dny nemocenské kompenzací ze státní pokladny, hradit tyto 3 dny nemocenské, ale velké podniky, hlavně korporace se zahraničními vlastníky si zajišťují, aby jim zaměstnanci nemarodili tak příliš často nefér způsobem, pokud zaměstnanci marodí, přicházejí o třeba 13. platy anebo jiné finanční odměny, různé benefity. V podstatě si první dny nemoci zaměstnanec zaplatí sám v těchto korporacích. Nebude to za současných podmínek vlastně stejné, že zaměstnavatel bude proplácet stejně jako dříve, když zaměstnancům v případě nemoci sebral 13. platy a další benefity, takhle to akorát nebude maskovat nebo schovávat za něco, v podstatě za nějaké finanční benefity, které jim brali dříve. Tak samozřejmě i tato možnost může nastat. Já už jsem o tom taky z mnohých firm slyšela, že to takto funguje, že pokud v daný měsíc je třeba zaměstnanec onemocní, tak potom nastává ta chvíle, kdy nedostane třeba osobní ohodnocení. A mají to správně ošetřené ve smlouvách tak, že na osobní ohodnocení není žádný právní nárok. Ale všichni ví a je to nepsané, že to právě souvisí s jejich nemocí. Tak a pojďme se podívat úplně na poslední téma dnešního rozhovoru. Poskytovatelé sociálních služeb ze všech představitelných oblastí zdravotnictví, školství, péče o děti, seniory se na 2 dny ve čtvrtek a pátek 11. a 12. října 2018 sjeli na jubilejní 10. kongres do Tábora. Kongres pořádala Asociace poskytovatelů sociálních služeb v čele s prezidentem Jiřím Horeckým. Asociace poskytovatelů sociálních služeb sdružuje na 1130 organizací a na 2500 registrovaných služeb. Jaké jsou ty nejzásadnější problémy, kterým čelí sociální služby dnes? Dá se to vůbec nějakým způsobem takto shrnout? Nedá se to shrnout, protože těch problémů je opravdu celá škála. Tento kongres opravdu byl 2denní. Já jsem se bohužel z pracovních důvodů zúčastnila pouze čtvrteční části, kde vystupovali například ministryně zdravotnictví, vystupovali tam lidé z různých organizací, ale určitě se to nedá takto jednoznačně shrnout. Možná bychom se mohli dotknout jenom 2 základních témat nebo dílčích témat, které definují základní rozměr právě těchto sociálních služeb. A to je třeba řešení problému kolem posudkových lékařů, kterých je nedostatek. Máme nějakých 10 000 nevyřízených žádostí. Jak je možné tento stav napravit? Protože kdo chce dělat medicínu, tak se na posudkového lékaře 2x nehrne, ale zase předchozí ministryně Jaroslava Němcová usilovala alespoň pro začátek o vynětí posudkových lékařů ze služebního zákona. Myslíš, že se to povede do konce roku, nebo změnilo by to, nebo napravilo by to nějak ten současný stav? Vylepšilo by ho to?
Tak k tomu to už vlastně teďka došlo, už je to schválené a posudkoví lékaři budou nově spadat pod zákoník práce, protože vlastně koncem tohoto roku by hrozilo, že kvůli zákonnému limitu, což je 70 let věku posudkového lékaře, by musela skončit stovka lékařů, kteří mají zatím výjimku z tohoto pravidla. Takže vlastně momentálně je to tak, že se začnou převádět posudkoví lékaři pod zákoník práce, což dále umožní využívat například částečné úvazky, pracovní dohody. A na konci loňska, když si vzpomenu, tak nebyla obsazena zhruba čtvrtina míst posudkových lékařů, zhruba 95 ve správě sociálního zabezpečení a 12 na ministerstvu práce. Co se týká posudkových lékařů jako takových, tak ročně vypracují zhruba kolem 400 tisíc posudků, což je opravdu hodně. Nevyřeší se tím ale jenom část toho problému, protože část těch věcí, které dnes vykonávají posudkoví lékaři, budou muset převzít i jiní pracovníci. Diskutovali se na kongresu třeba i tyto možnosti, jak třeba předat část agendy posudkových lékařů i jiným pracovníkům, případně jakým? Tak hlavně by to vždycky měli být lékaři, kteří toto budou chtět vykonávat a právě, že se budou nově patřit pod ten zákoník práce, tak tím pádem budou moct pracovat třeba na dohodu o provedení práce nebo na částečný úvazek a tím pádem by se měl navýšit množství těch posudkových lékařů a nemělo už by být tolik žádostí, které mají o hodně velké zpoždění. Jako poslední věc v rámci této části rozhovoru tu mám využívání příspěvků na péči. Co se tady debatovalo, že je špatně v jeho využívání? Protože si asi dokážu představit, že poskytovatelům sociálních služeb vadí, že jejich služby nejsou využívané v takové míře, jaké si představovali, mají nějaké existenční problémy a tak si chtějí vylobovat více peněz ve svůj prospěch, jenomže jejich služby bývají přetražené. Například ve městě Lovosice, jenom tak namátkou, v severních Čechách za 6-kilogramový nákup, za donášku 6-kilového nákupu chce poskytovatel sociálních služeb 50 korun. A teď si vezměme, kolik váží nákup na měsíc, například, kdyby za každých 6 kilogramů chtěli dalších 50 korun. Totež v rámci doprovodu, kdy se v Praze nebo v Brně například pohybuje hodina doprovodu v rámci pochůzek po městě za 120 korun. Teď čekáme na lékaře několik hodin, třeba na poště je fronta, na úřadě je fronta, v hypermarketu je fronta a tak dále. Dostaneme se mnohde do částek převyšujících 500 korunové položky, možná i ten samotný nákup, který bychom potom realizovali. A tak ti, kteří samozřejmě využívají tento příspěvek na péči, raději zaplatí třetinové částky příbuzným, rodině nebo sousedovi, se kterými jdou vyřídit pochůzky po města nebo na nákup a s tímto příspěvkem nakládají hospodárněji, šetrněji. Řešilo se tam i tohle hledisko, že poskytovatelé sociálních služeb chtějí dosáhnout na příspěvky na péči, protože mnohým zarezonuje situace třeba bývalého ministra práce Jaromíra Drábka z TOP 09, kteří chtěli zavádět tyto drastické reformy sociálních služeb. Tak, na kongresu po dobu vlastně mé přítomnosti toto úplně probíráno nebylo, tak to jakoby do detailů a konkrétně, ale obrátilo se tam na mě pár poskytovatelů právě pobytových sociálních služeb ohledně příspěvku na péči, takže o tom jsme tam také jednali. Co je ale důležité, tak ve sněmovně teďka se probírá senátní návrh zákona, který právě navyšuje příspěvek na péči postiženým osobám ve čtvrtém stupni závislosti z 13 200 na 19 200. Toto navýšení my jako SPD samozřejmě podporujeme. Teď v tuto chvíli tam je 8 pozměňujících návrhů a my určitě podpoříme ty pozměňující návrhy, které zachovají tu částku, která koresponduje vlastně se senátním návrhem zvýšení na 19 200 a podpoříme určitě i navýšení příspěvku na péči ve třetím stupni invalidity. Vlastně se jedná hlavně o občany, kteří se bez asistence další osoby neobejdou při svých základních životních potřebách, nedokáží se bez pomoci třeba najíst, přesunout z lůžka na vozík, obléknout se, ani provádět třeba osobní hygienu. A právě tito lidé, kteří jsou doma, starají se o ně například příbuzní nebo rodina, tak bychom měli podpořit, protože myslím si, že zůstat doma a být v domácím prostředí a ještě za pomoci rodiny je to asi nejhezčí, co může být, když už tento člověk je tolik zranitelný a bohužel neměl tolik štěstí a má určitý druh handicapu.
V dnešním rozhovoru jsme probrali mnoho sociálních témat. Povídali jsme si z větší části tohoto rozhovoru o dětských domovech, o dětech v dětských domovech, jakým způsobem žijí, co je trápí a naopak, jak se připravují na svůj běžný reálný život, do kterého potom přejdou po té ústavní péči. A samozřejmě jsme se dotkli i záležitostí týkající se právě příspěvku na péči, anebo i karenční doby, takzvané eNeschopenky a tak podobně. My samozřejmě se budeme větší měrou věnovat těmto sociálním tématům na Svobodném vysílači, protože Lucie Šafránková, jak jsme zmínili několikrát, je místopředsedkyní sněmovního výboru pro sociální politiku, to znamená, my budeme pořádat tak zhruba jednou za měsíc, jsme se dohodli, že Lucko, ano. Sociální ano. Témata, o kterých si budeme povídat a v podstatě budeme kopírovat to, o čem se nejenom tady jedná v rámci tohoto výboru pro sociální politiku, ale i o čem se jedná na plénu Poslanecké sněmovny, jaké návrhy jsou v jednání a v jakém čtení se nacházejí právě třeba o těchto záležitostech týkajících se sociálního zabezpečení, týkajících se příspěvků na péči a tak dále. Samozřejmě máme tu i další témata ohledně neadresních dávek, ale to se nám do dnešního pořadu nevejde, nevadí. Máme samozřejmě příští rok mnoho času se tomu věnovat. Takže Lucko, já ti moc děkuju, přeju ti krásné prožití vánočních svátků. Pečeš cukroví, máš na pečíno? Bohužel nepeču, zatím na to nemám vůbec čas, nemám čas ani na žádný vánoční úklid, ale bohužel můj program je tak nabitý až do 23. prosince, ale věřím, že potom ty svátky budou v klidu a v pohodě a stejně tak to přeju i posluchačům, abyste zažili krásné Vánoce. Nezapomeňte, není to jenom o dárkách, hlavně se potkejte se svými známými, s rodinou a na chviličku se zastavte a užijte si je. Já se k tvému přání připojuju také rovněž, přeju našim posluchačům krásné prožití vánočních svátků. Jenom otázka na závěr. Já jsem zaslechl, co si, že se má i, myslím, že Tomio to říkal, že se má mezi svátky právě dokonce i sejít Poslanecká sněmovna. Nezaslechla si to nebo nevíš o tom něco blíž? Zatím jsem o tom neslyšela, ale každopádně sněmovna bude jednat až do 21. prosince. Tak to by bylo vše, vážní posluchači. To byla Lucie Šafránková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, ale také zároveň místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku. My vám také přejeme krásné prožití vánočních svátků, hodně štěstí, zdraví a mnoho úspěchů v novém roce, ať se vám všem daří, nám všem, ať se velmi daří. My budeme samozřejmě pro vás vysílat i v novém roce, budeme otvírat další kauzy, načítat další knihy a všechno ostatní. Takže od mikrofonu vás zdraví Vítek, vy samozřejmě můžete zajít na náš YouTubeový archiv, kde se můžete stát odběrateli našeho kanálu a poslechnout si všechny pořady, které vysíláme, a nebo můžete navštívit náš rozhlasový archiv na stránce svobodny.cz a tam si můžete stáhnout přímo ve formátu MP3 naše pořady. To by bylo vše, já vás zdravím, přeju krásné prožití ještě jednou vánočních svátků, už toho přání bylo dost. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, hezký večer, příjemný poslech dalších pořadů a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Hezký večer. Krásný zbytek večera a krásné prožití Vánoc.